Zásobte se na léto. Právě teď je nových audioknih nejvíc v celém roce. Napjatě očekávaný román Kateřiny Tučkové Bílá voda má už svou vícehlasou audioknižní podobu. Vydavatelství One Hot Book vám přináší bezmála 29 hodin poslechu. Tembr zase připravil další audioknihu ze série historických příběhů Jaromíra Jindry Boj slepého krále čte Radek Valenta. Na světě pobudeme sotva 4000 týdnů, naučme se s nimi hospodařit. Audioknihu Olivera Berkmana čte Ondřej Novák, vydává Jan Melville Publishing. Dech Jamese Nestora jste si mohli poslechnout už dříve ve slovenštině. Teď ho v české interpretaci Zbyška Horáka vydává Progress Guru. Několik povídek Jeffreyho Archera vydává pod souhrnným názvem Devíti ocasá kočka Saga Egmont. Příběhy s často překvapivým koncem čte Tomáš Juřička. Publixing a Slovart společně vydávají další kousek detektivní série s Harry Boschem od Michaela Connellyho. Audioknihu Hodina duchou čte Ivo Gogál. Román Lucky di Fulvio o klukovi, který šel za svým americkým snem, vydává Tembr. Jmenuje se Chlapec, který rozdával sny a čte ho Libor Hruška. Slovenské vydavatelství 582 připravilo mrazivou a temnou islandskou krimi Kalman. Poslechneme si ji v podání Tomáše Turka. Krátce po audioknize Terry Bear vychází i další příběh Aleny Mornsteinové pro děti. Poetickou pohádku Kapka Ája čte Veronika Kek-Kubařová, vydává One Hot Book. A z produkce téhož vydavatele pochází také další poárotovka Agáty Kristý. Audioknihu Kočka mezi holuby čte Lukáš Hlavica. Soubor povídek z cirkusového prostředí Lidé z Maringotek Eduarda Base vydává Kanopa. Uslyšíme v něm Lichého, Marišku, Satoranského a mnohé další. Hned 8 nových audioknih připravili audiopohádkáři CZ a Filip Mareš ve spolupráci s nakladatelským domem Grada pod značkou Kosmopolis. Podívejte se, které to jsou. Ve vlastní produkci vydává Karel Tichý svou audioknihu Lovec mafiánů. Příběh policajta, jenž chytal nejtěžší zločince českého podsvětí, čte Hynek Čermák. Jak vybojovat nejtěžší zápas v ringu i mimo něj vylíčí Tyson Fury ve své knize Metoda zběsilého muže. Ve zvuku ji vydává Tembr v podání Ondřeje Brouska. Paul Ekman vás ve své audioknize Odhalené emoce naučí rozpoznávat výrazy tváře a pocity druhých. Čte Zbyšek Horák, vydává Progress Guru. Nezastavitelný milostný trojúhelník popsala v románu O štěstí a neštěstí Olga Grjasnova. Právna nejasnost jedného manželstva vychází u 582 v podání Eleny Podzámské. Petr Feldstein sepsal a Tembr vydal příběhy sportovců, které políbila múza. Slavné osobnosti a jejich známé i neznámé talenty představí posluchačům hned desítka interpretů. Hanna Witten napsala, Jakub Seitz přečetl a Tembr vydal historickou detektivku z Anglie 12. století. Jmenuje se Sedmý hřích se trestá smrtí. Vydavatelství Saga Egmont připravilo hromadu audioknih Barbary Cartlandové. Zdá se, že o dovolených budou mít romanticky založení posluchači o zábavu postaráno. Děti jistě potěší audiokniha s příběhy dvou psích dobrodruhů. Tajné výlety Fanny a Barryho a Po stopách Fanny a Barryho čte Petr Lněnička a vydává Tembr. Ten stojí také za audioknižním vydáním nejnovější detektivky Davida Lagerkrance. Temnota je úvodním dílem chystané série a užijeme si ji v podání Lukáše Hlavici. Tympanum vydává románovou prvotinu Quentina Tarantina. Tenkrát v Hollywoodu je variací na stejnojmenný Oscarový velkofilm. Čte Jaromír Meduna. Trochu absurdní, trochu bláznivé a trochu pohádkové příběhy Ukradni Trivajcia vydávají v interpretaci Borise Farkaše a Juraje Kemky Wisteria Books a Slovart. Poznejte sílu své vůle a osvojte si umění čelit výzvě.
Audioknihu Vladimíra Klička a Tatiany Kiel čtou René Slováčková a Filip Jančík, vydává Audiolibrix. Zdrahej poutníče je další, již třetí díl fantasy série Aforkalypsa českého autora Jakuba Boudy. V interpretaci Martina Čevory je vydává Čtimi. Radioservis se rozhodl vydat celý rozhlasový cyklus se Spejblem a Hurvínkem Zlatá zebra o bezpečnosti silničního provozu. Začíná první sérií pro ty nejmenší. Jak se vymotat z úzkostných stavů a znovu se nadechnout, prozradí audiokniha Život bez úzkosti. V podání Petra Štěpána ji vydává Audiolibrix. Právě na audiolibrix.cz koupíte všechny nové audioknihy. Jejich přehledy pro vás chystáme v redakci naposlech.cz.